rád vědět, jak by se jmenovalo s Fildou naše dítě. Jestli, jak to bylo, Fargae anebo Kanganu. Dejte nám tady vědět do chatu, co se vám líbí víc. My s Fildou tady probíráme velmi zajímavý témata před třetí hrou téhle série, ale jsem taky zvědavý, co nám probral tým Fnatic, protože ty adaptace opravdu přijít musí. My jsme se bavili o tom, že to nejspíš bude hypercarryčko pro Upseta a možná i Fnatic změní stranu na red side, protože očividně to ta blue side, když chtěli iniciovat Lušna, chtěli hrát tu popy, tak tolik nefungovala. Zkoušeli to dvakrát, že jo? A to by mělo znamenat, že mají dost důvodu si teďka myslet, že už to nevyjde. A asi jo, to prozní na červenou stranu by, že ho řešilo. Já se podívat. Nebo co říká Twitch chat, protože my nemáme delay, že jo? Dobře, protože ta červená strana by určitě řešila část těch problémů, jak byly vybanovaní zatím tím marksmeni v průběhu obou draftů, kdy Fnatic si sami banovali ty více early marksmeny. A potom... je tam anketa, je tam anketa. Tak to je krásný. Ale potom vyhrává Kanganu, a ne Forte. Ne, Kanganu je lepší, jasně. Kanganu zní... To zní v pohodě. OK. Tak jo, tak... Tak vyřešeno. Tak asi máme vyřešeno, no. Tak děkujeme. Možná bych zase teďka řešil zpátky tuhle sérii. Hele, já mám fakt velké obavy v rámci i té změny strategie, protože podle mě Excel stačilo hrozně málo na to, by šli 2-0. Zatímco Fnatic teďka musí řešit hrozně moc. Je to tak. Jsou tam tři hry, které vlastně Excel můžou dotáhnout do vítězního konce. Wait. What? To není ještě ta hudba po draftová. Tady tahle nevadí. To je ta draft, to je ta hudba před draftová. Jo, a do té můžeme mluvit. Že ona zní úplně stejně. Jo. Tak jo? Ta prej říkala to Davka. A já jsem si říkal, no jako možná je to hudba, tak bychom ji mohli nechat projít, ale tak prej ne, tak do toho budu kecat. Když to říká Davka, tak to musí být pravda. Je to tak. Ale my máme strašně skvělý odpovědi. Co když to bude holka? Kanganu je podle mě transgender. A... Gender fluid. Že, jo, to je prostě, že to můžeš použít na úplně obě pohlaví. A no takhle, tak to potom to ne, je tam, to jsem... že Forte zní jako gel na bolest kloubu a že od té doby, co ho někdo používá, Forte už ho nebolí klouby a může si užít vnoučata naplno. Já nechci, aby někdo používal naše dítě tak na počkej, to, aby ho nebolili klouby. Tak, teďka máme, že jo, jméno pro dítě a zároveň máme nápad na firmu, na kterou založíme. Je to dobrý. Takže Kanganu je dítě a převezme u nás firmu, která se bude jmenovat Forte a bude vyrábět gely. Víš, to se změnilo v tom draftu. Jo, tohle, jo. Tohle aspoň. Chtěl jsem říct, že vůbec nic, protože ty bany jsou úplně stejné jako to minulé. A bereš jako úplně. Teď si verce, Giovanni, jako XL? Podle mě jo. Sure. Jako, ale je tam ten Trundle. Víš, co je hrozně vtipný, že Fnatic jako po dvorách vybrejnili tohle, že vezmou Frespeak Yumi, vezmou to třeba s Twitchem a XL potom vezmou Lulu třeba. A nebo můžou hrát pressing edge, nemusí hrát tolik na Patrika, jako těch možností je tady pořád miliarda. Twitch a vyřešil si vlastně... Klidně. Ono to není jo. Tak špatné. Hele, Twitch by měl přijít. Opravdu ta kombinace s Yumi, tady by měla toho Twitche posouvat. Jako dalšího do řady, co se těch Marksman picků týče. Potom, ty jsi říkal Twisted Fate. Ale já říkám možná i ten Trundle, OK. Klidně, I guess, is less, jako asi v pohodě, ale teď mě zajímá, co Excel budou volit ze své strany, předpokládám, že s tou junglí ještě zase budou hrát trošku tajemně a budou fakt spekulovat. Sejuani, midlanci, teďka už můžou piknout, ale můžu si klidně počkat na víc informací. Takhle counterpikuješ i to vlastně TFA rovnou od Humanoida, ale jestli Lulu. Chceš Lulu, jo. Tak asi dává největší smysl vzít. Jí teďka hnedka, protože by mohla jít do vanu v té další rotaci. Byla tam možnost hrát méně přes Patrika, že jo? Hrát tam Nautila něco víc engage, ale já bych se držel toho, co by fungovalo, takže Lulu se mi tady líbí. Vidíme, co ty jungléři. Do vanu tedy půjde J4, Cataclysm, pořád celý nástroj. XL mají tu výhodu, že prostě můžou zase flexit tu Sejuani, že jo? To je za mě strašný win-win a tím, že Sejuani se dá hrát i v té jungle, tak máš velký problém v draftech a hlavně Sejuani je za mě teďka asi ten top 1 pick, který můžeš vzít. Pak kvůli tomu, že na top lane nemáš špatný matchupy, forsuješ své soupeře i do těch a co Gwen? Jungle. Řekl jsi top 1 pick, co Gwen? Navíc bude open tuhle hru.
Jo, ale jako Gwen asi víš, kam půjde. Taky se dá flexovat, ale za mě zase Žany má mnohem větší valy. OK. Za mě Gwen samozřejmě je asi nejsilnější sidelaner, který momentálně máme, ale jakože na hraní přes sidelinky. Ale Sejuani je celkově komplexnější champion. Okay. Jo, to dává smysl, ale já půjde do banu proti Nukedakovi. A teďka dostaneme první pick na midlane, asi bychom klidně se mohli dočkat. Protože s tou Sejuani můžeš čachrovat do té poslední rotace, ten poslední pick. Nocturne by teoreticky byl flex. Teoreticky to je flex, jo, dámy a pánové. Je to šampion, kterýho hráli jungle, teď si nepamatuju kdo. Kdo to přesně byl, myslím si, že to bylo v Americe, ale ruku do ohně bych za to nedal. A potom to hrál Dwayne B na midu. Takže v teorii to může být cokoliv, Wunder asi bude hledat tu Gwen, tak by byla tady dobrá. A nemůže to být i Nocturne do Gwen? Jako na to poje. To nevím, to je možné. Ale ne, nakonec tady je Loki na Gragase. A co ten last pick? Razor k nám teď udalí junglera, pokud... Zajímavý Haury, Kindred a Orianna, Sylas v jungle jako, asi nebude. Teoreticky to může být Gragas v jungle, Sylas by mohl být na topu výsledku. Kdybychom to chtěli hodně strečovat, neočekáváme to, místo toho Poppy, Razor. Asi tady má jasno, když tady Poppy není úplně nějak zářná, tak ten pick obecně pořád je celkem good. No teďka Excel nám budou dávat už ty přímé odpovědi na to, co se tady vlastně děje, protože Lulu si ver botlane, to je jasný. Teď když dostaneme ale... Kennena, tak by to byl Kennen na top, Sejuani do jungle a Nocturne skutečně na midlane. Jo. A je to teda Twisted Fate 2-0, který může dělat něco podobného. Sejuani do Sylas. Ne, to asi ne. Sejuani do Sylas, to je... Jo, takhle. Jo, takhle. No jako... tak jako... Ty možnosti tam jsou. Teoreticky by to šlo, ale nevím, jestli by to bylo úplně... To ideální, ta volba číslo jedna, takže nakonec to vypadá, že Nukedak opravdu bude hrát od Nocturne. Mně se to strašně líbí, co má Excel by the way. Já jsem hrozně milovník zatím toho, jak Excel hrájí, jak pikují, jak byli schopni využít téměř všechno, co v těch draftech měli, ale hlavně ty novinky, které třeba jsme tolik nečekali, jako byla ta Nayla, jako byl ten Klet. Takže já v tohle mám důvěru, já si myslím, i vlastně ta Twisted Fate adaptace poměrně od Niku, která tam přišla tak na random, byla úspěšná. Nocturne právě podobně, jak Twisted Fate by měl ovlivňovat ten botlet. Já jsem hrozně spokojený s tím draftem a budu tomu věřit, no. Budu tomu věřit, i přestože jsou tam změny. Jo, takže nahnej se proti Fnatic. Nahnu se proti Mexu. No, nahnej se proti Mexu, okay. Yes. Nechal jsem se já se nahnul taky pro XL, ten Kennen za mě může fungovat úplně skvěle, hlavně spolu s Nocturnem. Znovu je to kompozice tentokrát přes lepší hyperkryčku, jakým je Twitch, nicméně hraješ tam znovu pro něho tu frontline, máš Máru na míli championovi a za mě tady absen na tohle stačit nebude, protože se zhasne, máš Slicing Mindstorm na hlavě a za mě pořád XL vychází u něco. Tak jo, může být na dost možná poslední hru. Téhle série zatím Excel vypadaly mnohem rozhodnější, mnohem lépe a hlavně to vypadalo, že ví, jak mají hrát proti týmu Fnatic, jak mají leverageovat ty výhody a potom ovládnout tu hru v pozdějších fázích hry. Je to samozřejmě zase kompozice stavěná okolo Patrika, zase budeme hrát okolo našeho českého star playera. No a Humanoid, jestli chce ještě něco říct o téhle série, bude se muset ukázat, protože měl dvě hry, kde byl maličko tiší. Nechci říct, že je měl úplně nějak mega špatný, nebo že by je měl jako obecně špatný, ale nebyl vidět, neměl dostatečný impact většinu času. No celkově, Fnatic za mě nebyli vidět, což byl ten problém. Jako málo kdy jsme mohli říct, že Fnatic udělali play, že někdo udělal ten step up. Což i ty kompozice byly takový hodně svázaný. Taky Mára klidně může zase rozhodnout tuhle hru na Sylasovi. Ty ultimátky jsou šílený, který tady může brát. Ale bude to těžký, protože znovu ta iniciace je za mě na straně XLu. A i když Upse tady může zářit, opravdu ten Twitch je výborný, tak ty odpovědi za mě XL našli výborný. Teď ale
Čízujeme a tady je Sejr, který Patrik odnáší. Exhaust Ignite hnedka popnutý od Helio Upseta. Patrik musí odběhnout na druhou stranu. Budou se mu tam pálet minioni. Kudy Paťas půjde? Tohle je hodně nepříjemný. Je tady i Razork. Asi by to měl vzít zpátky přes linku, kdyby tohle viděl. Ale nevidí a teďka je mezi Razorkem a Helisangem. Tohle bude first blood. Tenhle cheese, jak si řekl, Upsetovi Helio mu vyšel na jedničku. A tady je obrovská vlna. Tohle klidně mohlo vyhrát do týmu Fnatic. Klidně se toho nebojím, protože tohle je obrovský level 1. Hlavně protože Patrik teď bude zpomalený, ale jako neskutečně. Tohle je obrovský tempo, který teď Fnatic získávají pro sebe. A možná těch minionů se tady, jo, spojili se tady hromadu, ale Patrik ještě nezačal hrát. A ten nákup přijde teď pro Twitche. Asi je to jako dagger navíc. Ale i ty expy a to, jak tady Fnatic otvírají, Sivir je strašně behind v tuhle chvíli. A jasně, pořád se asi dojde do těch teamfightů, ale tady víme, že tohle třeba zpomalí, jo, dobrou minutu a půl. Patrikovi úvodní dva itemy na to, aby aspoň eventuálně mohl mečovat Upseta, ale Twitch. Obrovský Botrk Power Spike, obrovský Kraken Slayer Power Spike a potom ta Infinita nebo jakýkoliv jiný třetí item. Twitch je dělá neskutečně silným opravdu na každém item. Hlavně obzvlášť proti té Sivir. Tady Finn v dobrých tradech proti Wundrovi. Ale Wundr se nám za chvíli dohýluje. Samozřejmě ty win kondice. Timo XL to pořád úplně nesvazuje, ale fantastický level 1. Jo, tohle... Až jsem překvapný, že vlastně jsme nevídali víc s tím Twitchem, protože tohle vypadalo až příliš jednoduše. Ale jo, musíme pochválit, že vlastně od Fnaticu jsme nemohli vzít moc pozitivních věcí za ty první dvě hry, takže jsme rádi, že i přesto, že ty hry takhle dopadly, tak nám něco takhle ukazují. A se teďka dostane tyhle vlny pod svojí věží, bude schopný zase si pofarmit, získá tam 100% výhodu nad Patrikem, to je jasný. Vzhledem k tomu, že jemu se spálila docela velká vlna na tom začátku. Ani tenhle nákup nebyl úplně zářnej. Ne, je tam call, je tam teďka ta snaha od Patrika prostě. O, tak to je absolutně nepřekvapivá statistika, protože Patrik přišel ty expy na začátku. Místo něho to měl Mickey a měl tam solo po tou věží. A to byl ten dobrý začátek od Fnaticu. Jo, hlavně ty expy budou obrovský problém teď pro Paťase. Je tam nákup dokonce na Kal, takže tady je úplně jasný signál, tady XL ví, že to se vlastně fakt zvrtlo. A teď mají všechny otěže Fnatic. Za mě s touhle výhodou fakt můžou Fnatic vyhrát hru, je ale no, potřeba, aby nic nepokazili. No, Razor s Genkem na midlane, tady ještě stun letí od Markuna, no a Razor musí flashnout, bacha na Nukedaka, jako Lethal Tempo Nocturne, takhle brzo poškození rozhodně má. Tohle Razork nečetl, on tohle chtěl, ale neměl to chtít. Tohle možná byla chyba, Humanoid, nevím, jestli úplně přemýšlí, podobně jako jeho jungler, ne. Markun, teoreticky tenhle dive je doable, pokud by Markun potankoval. Je to flash od Mary, takže perfektně od Excel, protože zároveň u toho napušovali tu vlnu. A Nudok si může backnout, tohle se povedlo velmi pěkně. Takže nakonec výhoda, kterou získává Markun s Nukedakem, dva flashy spálený. Víceméně zadarmo, tam nebyly potřeba žádné zdroje, ale to tam ještě nebyly, ani ty levely 6, tohle se dá trestat. Po chvíli pro dvojici Markun Nukedak. Razork to bude zkoušet ale na botlane, spatří se s Markunem, nespatří se s Markunem. Takže Razork to může zkusit, Razork teď musí hrát do toho botu, protože to je tvoje největší venkondice. Manovic získává level 6 o něco rychleji než Nukedak, takže paranoja. Je tady pro midaře týmu Fnatic, Nukedak už teď taky s šestkou, ale bacha na ten botlane, Razork je znovu strašně trpělivý. A tady delayne tu vlnu. Jo. Ale Marku nestíhá, Patrik dostává exhaust, na polovině životu Razork to ale stáhne. A už ví, že přesně, Markun s Nukedakem se pohyboval. Nebyl Markun. Markun sem došel. Pak ta dvojitá paranoja z toho midu by samozřejmě mohla přijít, ale to je takový docela zvláštní faktor Nukedak teďka v tradu. Ne, že by úplně vyhrával. Humanoid vypadá, že tam má ten damage a sustain o něco lepší, než má Nukedak a Markun na levelu 4. Samozřejmě snaží se punishnout ten chybějící flash, ale Mara to hraje zároveň i opatrně. Takže tak k ničemu zase nedojde. Yep. Výhoda na botlane se nám pomalu prohlubuje. Už jsou to 400.
XL teď ale běží na botlane. Tohle pořád je pro Upseta Zilem docela nepříjemný. Kdykoliv New Duck může přiletět s tvojí Paranoou na botlane. Ale Upset Zilem zkušeně zapušují. Na tohle dost možná ovlivní tu dynamiku draku. Jakou jsme měli zatím v celé sérii, kdy to byly dominantnější XL. I do toho Lušna znamy, kdy mohli brát Drakey, teď asi Vir opravdu není ve hře. Momentální chvíli ne, jak říkáš, tam se bude muset scalovat, tam se bude muset čekat, dohánět ten deficit a Patrik je vždycky občas musí poslat ten ghost, aby přežil New Duck, bude v problémech. Spellshield nebyl úplně ideální, nevyblokoval Razorka, ale tak New Duck bude schopný přežít, nemusí ani flashovat teď, ale návrat do báze a Humanoid mezi tím zapušuje, tam není TP, takže ho něco málo možná přijde. Ne, nepřijde, tam je totiž botlenka, týmu XL. Ono on něco přijde, ale ne. On jo, jasně. Ale tak jestli se to svepne, že on dojde na ten botlane, to by to neměl být takový problém. No a hra tedy výrazně pomalejší než ty předchozí. Wunder dostává Olin, tady Marku. Markum přijde, Wunder ještě pohodí finál, Finn by měl být schopný nastakovat víceméně další routy přes ten stun od Marku na Finn. Se tady odnese první kill pro Kennena. Tady XL dali i jasný signál tím swapem, že ví, že nebudou hrát kolem breaku. Vy najednou jejich botlane je pozadu a že se tedy pojistí Rift Heralda. To je přesně, a... to je Rift Herald, rotace. Dobrá adaptace. Na tu osmou minutu vlastně nic světoborného, nic, co bychom neznali. Tohle je ten hrad, který dává hrozně moc peněz. Takhle z začátku pokus od Razorka by neměl být asi úspěšný. Tohle bylo hodně daleko od Markuna. Markun si vezme tenhle buff, měl by utéct. Nejhorší má flash, ale to nebude potřeba. Tuhle situaci. Zároveň Finn backl z toho topu, takže tady to může po něm převzít Mickey a Patrik, kdyby bylo potřeba. Nakonec nebylo. Jo, perfektně zahranu takhle od Excelu, i přesto, že byli behind z toho začátku, tak najednou se vrací zpátky do hry. Já bych pochválil New Ducka, který se hned stáhnul do své jungle, když jeho tým dělal play na top side. A zbytečně neriskoval, že by mu tam nalítali třeba dva hráči. A velký zároveň respekt na toho Twitche. Se přibližoval k partner. Jo. Takže takhle dvojitou jako správnou věc dělal, pokud jsi New Duck. Přesně tak. A líbí se mi, jak XL vlastně respektují toho Twitche. Že se najednou může někde objevit, hlavně když tvůj tým opravdu dělal play na opačné straně mapy. I Paťa už to docela dofarmil. Tam to kilečko. A teď samozřejmě XL budou na tahu, dokonce Fnatic ještě nešli pro toho prvního draka, takže XL můžou odpovídat, brát pláty. A Finn bude úplně v pohodě. Na topside, zatímco Gragas nám teď běhá po mapě. Na Fina taky není úplně odpověď na to, aby nefreescaloval, nebo freescaloval, free nabíral itemy na sidelane. Mm-hmm. Tam samozřejmě mohli přijít nějaký gengy, že jo, takhle teoreticky. Gragas a Pope by měli mít možnosti, jak Kennena ohrozit, ale zatím tam Razork nebyl a zatím tedy žádnému zpomalení Kennena nedošlo. Humanoid tohle má na vardě, ví, že tady je čtveřice hráčů. Stahuje se, musí tak udělat. No teďka může dojít k té klasice, kdyby Excel mohli brát nějaký ty pláty. Teoreticky pomýšlet i nad prvníma brickama, ale to je daleko, protože pět plátů stojí. Wunder bude mít teleport, on sem páfuje i New Duck, nebo sem, směrem k midu. Ok, Herald stejně padne, ale to asi bude pouze na dva pláty, je tady Razor, přes jak jsme říkali. Brzký teleport, obrovský knockup, přichází ale i od Popy. Jednou Slicing Milestorm od Fina rozděluje celý teamfight, Fnatic. To tady otevřeli, nebyla potřeba ani ta druhá část Paranoi. Od New Ducka, ten jenom na chvíli zasnul a Fnatic získávají pár flashů z Patrika a z Fina. Nicméně XL si došli pro pláty na to, aby získali cený goldy, New Duck dál s prioritou. A mid lane. Ceny teleporty se nám vymění, protože Wunder portil do toho fightu, teď Finn portil na to, aby chytil plnou na bot lane. Ukončený Rocket Blade, Rocket Belt, ale botr pro Twitche. V tuhle chvíli Upset je hodně silný. Právě, ale technický play na to, mě se hrozně líbilo, jak New Duck nebyl v range, té paranoje stejně zmáčko, jenom proto, aby Fnatic je rozhodil a odradil od toho postupu. Dále směrem k jeho spoluhráčům, což samozřejmě dalo by se říct, že zachránilo život. Jo? Minimálně někomu z nich, protože tam ty healthbary byly dost nakloněný. A XL teda drží tu hru even, alespoň tady můžeme říct, že Lucian nestrácí. Že Lucian nemá problém, protože Lucian není.
A je tady místo toho Twitch, který taky bude skalovat hodně dobře, stejně jako ta Sivě. No jo, Patrik znovu byl zatažený, protože dokud se to nespatřil, tak zbytečně neriskoval. Možná malý risk od Mikyho, ale to by mohl být dokonce pokus o all-in. Mikey nemá ultimátku, Mikey spálil oba své samonery. Yes. Mikey použil ultimátku předtím na Markuna, takže teďka musel jít do flashe. A před Zelisangem takhle získávají v uvozovkách jenom exhaust a jenom flash. A chtěli totiž samozřejmě kill. Hmm. Ale je to lepší než nic. Problém je, že z nějakého důvodu Patrik se drží, že jo. Patrik je even, dalo by se říct, jsou že přes ten kal bude i napřed. A Axel opravdu udělali spoustu správných rozhodnutí, aby dostali tu Sphere zpátky do hry, protože tam se rysoval velký problém a zvlášť, když seš tím, co hraje. Hlavně na svýho Marksimena, tak tohle vždycky musíš pohlídat. Přesně tak, ale tady opravdu do té midgame, tak máš neskutečně silnou kombinaci Paranoia a Slicing Malestorm Cannon. A Nocturne spolu fungují fakt fantasticky. Tady Markun ještě pokryje svojí botlane, Mikey v problémech, má ale Wild Grow, přichází Paranoia, Glacial Prison netrefený, upset, bere kill a tohle bylo strašně jednoduchý. Tam to Excel tak napolu bejtili. Čekali, že se k ním připojí Markun, ale nepočítali s Razorokem a jak si říkal, jakmile byl Mikey vytažený, tak sice měl svůj Wild Grow, ale neměl svoje samozřejmě, takže umřel. Finn dostává pěkný kombičko za hodně damage. Možná by měl přemýšlet o své ultimátce a přeže i bez ní. Wunder, ten damage na tom tank Gregosovi nemáš tak velký. Tlak ale od Fnatic pokračuje. Když ho XL teď zvládli trošku zneutralizovat, tak pořád. Jo, těží a to tempo mají ve svých rukou. Je to vidět, že XL hrajou hodně reaktivně. Nejsou to oni, kteří tvoří play. Jo, Nukedak zatím ani jednou nedolítl, pokud se nepletu, ze svojí paranoidky to bylo defenzivně. A jako je to je samozřejmě možnost, neblejmujeme ho za to, protože to bylo použito správně. Ale něco nám to říká o tom, že jak se tady nejsou tak schopni hrát. Je tam Vuk nebo fakt nepadl ještě ani jeden ten drak? Nepadl. Mountain drak zatím někoho nezajímá. Zvláštní rozhodnutí od tady obou celků. Hrál totiž padl Fnatic. A toho draka měli mít získat. Motali jsme se hrozně dlouho na topu. A i potom, co padl Herald, Upset, Hilly, Patrick, Mickey na druhé straně potom hráli na tom topu. Že? A Herald ti tam se snažili hráči, přesně tak, a tam se snažili potom ostatní hráči připojovat a dostat svůj botlane napřed. Viděli jsme právě tam tu smrt Mickeyho na bodu, zatím byli pouze top laneři. Díky tomu drak stále žije. Teď možná už Fnatic by mohli přemýšlet, že si ho zajistí pro sebe s tím, jak Excel vypadají, jasně nebudou chtít nějak kontestit, ale mají Herald na té první straně mapy. Můžeš vzít věž na topu, pokud se jde Excel a takhle dojde k rozdělení téhle mapy. A docela neutrální výměně, když se takhle vezmeme. Fnatic by měli získat asi first break, Wunder je tam o něco dřív, i když ta věž měla víc životu. To se dozvíme za malý moment, ale jo, Wunder, počkej, teďka mu dojde vlna, takže ne. Budou to nakonec XL s Fastbrickem a s Rift Heraldem, buď na tier 2 na top lane, a nebo můžou otvírat midem. Tady Fnatic trochu nestíhají. Fnatic jsou hodně pomalý na té rotaci, navíc ta rotace zatím neprobíhá. Oni se snaží vyměnit za mid lane, nebo ne, teďka už tam v tom pohybě. Vyměna tady nepůjde tahle věž, ale to půjde jsou solo tier 2 pro Patrika. Pokud to padne, vypadá to, že by mělo. Ještě musí do flashe, co? Upset z boku, takhle sám. Je to trošku riskátní odchyt na Markuna, ten naopak musí flashovat. Nukedak vidí Upseta, Upsete! Jo, tady popnutá paranoia, nicméně připojí se hned i Razor. Nukedak musí flashnout. Ještě dobrý povození od Markuna, ten tady píluje, ale Nukedak dotíká na poison, Upset! Bere kill, ten Herald by the way, ale ještě charge dál, je tam i velká vlna, aby se tohle Fnatic nestratili rovnou. Tři věže na tople. Yikes. Tak tohle nebylo worth nakonec. Myslel jsem si, že alespoň ten play po tom, co padla ta tier 2, tak bude na stranu týmu Fnatic, že ten kill bude dobrý, ale ne, ta věž je tady hodnotnější. To je hodně brzo otevřená báze. Jo. To se jen tak nevídá teďka v moderním League of Legends. Přesně tak, ani ten inhibitor nepadl, takže vlastně Fnatic nemají, jak získávat ty bonusový XP a goldy. No to podívejme ještě jednou, XL zareagovali za mě dobře.
se ztratili ten jeden kill, ale za jakou cenu? Fanatik dobře se reagoval, že jo, Herald. Přesně tak. A to je zvláštní rozhodnutí od týmu Fanatik. No, jako nemohli jít do botu pro tě dvojku tohle mečovat, to rozhodně ne. Jo, on tam upset poslal prohnutí toho smradu, proto zabil. Jo. Nikde, ok. To s flashem, samozřejmě šel upset dopředu. Ale teďka zase rotace, která vypadá výrazně líp pro Exoti, berou tuhle midovou věc, navíc Finn hledá ten play z boku, kam jde Razor? Upset je teď bez flashe, shutdown! Bere Patrik, Razork je tady ponechán sám, zvládá přežít, Wunder rozdělí ještě fight. Ale tohle byl tučnej shutdown pro Paťase, ten vede o 7 kill najednou. To je zase o ničem, i ten Wunder flash byl absolutně zbytečný, když to byla 3v5. A navíc tam nebyly žádný, že jo, low bary na straně Excel, ti si prostě jenom došli. Proti Kelly krásně to udělal Finn z toho boku a padá kill, padá věž. Hele, je to jenom 2000, jo? Je to jenom 2000, 2-1 Twitch na straně Fnaticu je k dispozici, ale souhlasím s tím, že tahle hra vypadá líp pro XL. Jako podle mě v tuhle chvíli XL, jako takhle, ty fakt máš hodně odpovědí do toho Twitche. A si věří na tom dobře, když na tom neměla být dobře, proto jsou tam ten kal. Samozřejmě hromada plátů a věží šlo pro Paťu. 4-1 na věže a teď i ten shutdown. Ale jako Patrik neměl být v té hře. Jako na XP pořád ztrácí, ale to vem čert. Jako teda, na XP hodně ztrácí i Mickey, level 7 k level 9. Myslím, že Mickey je hodně pozad, takže těch zkušeností. Ale XL za mě teď mají dobrou pozici. A Fanatik absolutně nehrál s tou výhodou. Jo, když si to tak vezmeme, tak mluvili jsme o tom, jak oni budou zabraňovat těm drakům. Což na jednu stranu jo, zabránili. XL žádného nemají, ale i oni. Mají pouze jednoho draka v tuhle chvíli. Ale já musím fakt pochválit XL, protože oni dobře přečetli, že na botlane jsou prostě v háji a začali hrát do topu a Fnatic začali zmatkovat. Jako no, XL, ten zmatek je tam pravda. Jo, ale XL fakt fantasticky přečetli, že na botlane je to Doom a pak šli hrát na jinou stranu mapy. Ne, ono je otázka, protože ten swap byl zahájený tím Heraldem, to je poměrně klasika, ale potom ta reakce. O týmu Fnatic je s otazníčkem, jestli se neměli snažit brát draky, jestli se neměli takhle snažit pressurovat přes ten bot, tam neměli zůstat. To je ta otázka, která tady vyčnívá. Jestli to nebyla maličká chybička, protože teďka už je Patrik na dvou itemech, má liter výhodu, že je napřed nad upsetem. Když si vzpomeneme, že ten jeho první smrt, kterou tam měl, byla na levelu 1, když zapl Ghost, odběhal do enemy jungle, měl v tu chvíli 0 CSek. Tak je absolutně zpátky, XL to opravdu dělá velmi pěkně. Druhý drak a za mě XL jsou ready. To jít klidně fightit. Drak je daleko, má ale teleport i svoji ultimátku. Finn bez flashe. Upset svůj flash i cleanse bude mít. Tohle XL asi budou pouštět. Můžou. Ale zase. Za mě to můžou klidně i zkusit. Zase můžou, ale nemusí. Ty možnosti tady pro ně to opravdu různorodý. Asi jediný problém je, že nenecháváš Newdaka samotného na topu s nějakou věží. Tam ty věže úplně nezůstaly. Kdyby to bylo naopak, tak asi to rozhodnutí bude jasný takhle. Nemáš co vzít, takže bys mohl přemýšlet. Tak se hodně bojí. Markun tady je, ale Newdak neportí, takže tohle bude pouze pokus o steal. Ten nevychází, paranoia přichází pozdě. A XL tohle úplně nezvládli, ale ta strata je minimální. Fnatic s Chali brát drakey a zrovna jsou nejhorší z těchto duelů, který jsme tady měli. Měli jsme jednu Inferno a jednu Ocean. To je z toho asi úplně nejsou A víceméně jako Markun tam zkusil flipnout to 50-50, ale mohlo to jít přes tu paranoju, že jo, která kdyby přišla předtím, tak asi ta šance bude o něco větší a navíc by více zabraňovala potom potenciálního engage ze strany Fnatic a takhle pozdě hlavně fakt nebyla úplně dobrá, ale to je jedno, že prostě spoužil cooldown, který bude za neúplně dlouhou dobu zpátky. Ten drak stejně šel pro Fnatic, tam opravdu jenom zkoušel svoje štěstí, že XL tady, ne že by o něco přišlo. Je to tak, hlavně je důležitý, že Patrik má s tou očku, má BF-ko. Jako, já se bojím, že Sever vyscaluje hodně brzy. Nejsou tam ty upgrady na boty.
Ale je úplně jedno, tebe teď může protáhnout víceméně ten Kennen. Momenty, který Patrik třeba bude slabší než Twitch. Set za chvíli bude na tom druhém itemu, ale Fnatic nejsou vůbec kreativní, Fnatic prostě nehrajou. Jako my můžeme skočit před osmou klidně. Kapsel ale zkouší něco na Patrika, je tam paranoia, netrefená ultimátka, ale... Tentokrát Nukedak letí, upset padá, Patrik bere kill, Humanoid Wildgrow je teď úplně sám, ponechán mezi čtyřicí hráčů. Mára ještě kupuje čas, ale tady je Finn! Slicing Maelstrom, Fnatic musí do flashu, velká kásk ještě od Bundra, tahle nic nezmění, protože tvoje keryčka jsou po smrti a XL! Jsou clean, XL jdou k Baronovi! Excel si jdou vzít velmi důležitý objektiv, který je posune směrem v té hře a upset, teda je prvně Nukedak. Je tady sám, nakonec si to Razork rozmýšlí, je tam štít od Mikey, o tohle Razork nestihne. A na take, ty vogo, upset, co to bylo, kam si šel chlapče, když si dostal zaengageovanou zase ze všech stran. Ale jenom zdržování Razorka, kdyby získal ten kill, share. Je to výměna, ale protože tam umírá i Helisen, tohle Excel budou zvládat. Finn tady by měl udržet Razorka. Je to tak, Markun vyskakuje! Je to kill, je to teďka jenom nastahování Humanoid tady včas, aby zabil Fina. Teleport od Wundera už asi nebude úplně nejlepší, ale takže by našel Nukedaka, ten je zastavený. A nakonec, je to jenom Patrik, který přežije bez problémů. Nukedak pokud přežije, tak s problémem, ale úplně to nevypadá, tak se snaží aspoň vytradovat, ale to se mu nedaří. Fnatic částečně trestají, ale oba rana přišli. Bude ho mít jenom Patrik, nicméně nějaká ta garance goldu už tam přišla. Asi even. Jinak bych to nenazval. Vole, je vlastně úplná pohoda, oba týmy se přiblížili k těm klíčovým itemům tady, ale podívejme, co to celý odstartovalo. A přešel strašně agresivně. A... Počel stále dopředu, to je ono. On se možná snažil vyhnout tomu teleportu, který tam posílal ten Kennen, ale ať už šel na jakoukoliv stranu, tak byl špatně. Tady si nemohl vybrat. Přesně tak. A tady zase flashou, protože přišel Kennen. Velký problémy pro tým Fnatic. Teď ještě pod větším tlakem, XL můžou hrát v úplný pohodě. Tady uvidíme, jak Nukedak tu nějakou tu dobu bejtil. Ještě Razorka zilem, uvidíme i tu smrt možná Hillisenga. Ne, nakonec se přesouváme na botlane. Teď stačí jenom pílovat pro Patrika, který má toho Barona Nashora a může šít pro další věže. To už jich sebrali pět v tomhle zápase. Patrik se blíží na tu Infinitu. On jde dokonce pro Infinitu tak až třeba dostaví tu botu a bude mít s tou bočkou dobru. Patrik vede o 2200 goldů. Yep. Výhoda na botlane jsou 3000 dohromady. Jo, celkově jsou to 3000. Celá tahle hra, což znamená, že hra Patrik je už vede i na daleko expi od toho beat over. Ale i tak, jako tady Excel přehrávají svoje soupeře, myslím si, že Patrik hraje výborně. Takhle dát a Patrik hraje výbornou hru. A hlavně Excel hraje výbornou hru, protože tohle je jejich identita už, já nevím, 30 let, že oni hráli na Marksmana, když začali prostě v další fázi toho rebuildu, hráli na Patrika a dále hrají na Patrika. Paťu. To je krásný. A za mě XL budou jako favorit do duelu proti Misfits. Jestli tam půjdou, asi s tímhle výkonem bych řekl, že jo, budou favoriti. Já si myslím, že už tohle je vítězná pozice. Uvidíme u toho dalšího Drakea, ten může být klíčový. Finn je bez flashe, taktéž ale i Apse, ten má pouze cleanse. Pohledy na coaching staffy. Young Buck proti svému bývalému týmu Fnatic. Sivir na midlane, Patrik a XL nejspíš budou zatím pouštět draka. Za cenu objektivů Patrik ale pushuje s tím Barošem. Tohle z toho XL pouští, Fnatic získávají soul point, je to ale na Clouda. Teď XL jdou rušit recally, Patrik dál otvírá bázi, tohle je úplně jedno týmu XL. Druhá inhibitorová věž padá a Paťa toho Nashora měl a zužitkoval. Jo, tady je ta další věž, co padá na midu. Fnatic nestíhají tohle tempo, Wunder se snaží dojít z boku. Je spatřený a teďka on dostane kolaps. Tohle je... Tohle nemůže být. A Wunder tady zemře, úplně bez stresu. Yep. Glacial Prison byla vybejtěná, ale... Nic ne, kill, to je plná parádička. No a 3000 najednou na botlane. Patrik si dokončí tu botu, bude mít nějakou bonusovou mobilitu. A za Clouda, to je fakt úplně jedno. XL jsou skvělý tým.
a mě tady nezbývá nic jiného než chválit, protože tady tohle za mě nejsou fanaty, kteří underperformují v tom fanatic stylu, kde vyloženě šlo vidět, že tam přicházely inty. Někdo z hráčů nepodával dobrý výkon. Tady prostě Fnatic dostávají klepec, protože XL jsou fakt lepším týmem. Jo, jako můžeme říct, že Fnatic nevypadají připraveně. Že opravdu ty jejich poslední výhry byly hodně na zádech Tézery. Ale nesmíme nic vzít XLu, protože ti jsou tady fantastičtí a hrozně se mně líbí, co přinesli do téhle série. Protože ať už je to ta týmovost, nebo ať už jsou to ty speciální připravené picky. Je to prostě fantazie a srovnáváme teďka už ve svých hlavách, jak to může vypadat proti týmu Misfits a shodujeme se na tom, že to budou právě hráči týmu XL, kteří by tady měli být favoriti, protože tohle je fantastické, tohle je hrozně krásný, samozřejmě hra není u konce, Fnatic prohrávají v úzovkách pouze o 5000, mají 3 draky k dobru na své straně. Budou mít možnosti u Barona, budou mít možnosti dost možná u Eldra, ale i tak, jako XCelu věříme mnohem víc, Patrik protože má 4 itemy, posledních nemá 15 třetí. Minut jasně vypadá na jejich stranu a ty gold, klíčové goldy jsou jasně na straně XCelu. Tohle je šílený. Jak se Patrik vyhrabal z téhle hry na itemovej lead a i vlastně na to, že vede o level a půl. Ten se teď pustí do Máry. Ta Slicing Master, Newgdak přiletěl, na tohle mají Fnatic zatím odpovědi. Flash dopředu na Newgdaka, Final Chapter, nakonec dobrý root. Newgdak by tady měl zemřít. A Fnatic získávají kill, to teď sváže. Trošku ruce týmu XL, takže bez Newgdaka bude hodně těžký. Jít do nějakého toho fightu, 40 vteřin jde timer. Ale XL můžou za tu dobu naportit s Newgdakem a klidně otvírat ty dva inhibitory, ty jsou tam otevřený. To otevření inhibitorů by teďka byl velký blow do táboru týmu Fnatic, uvidíme, jestli to upset je neubránit. Fnatici reklonuli pouze v několika hráči, Humanoid tam zůstal, tohle odhození, jo. Samozřejmě zpomalí ten postup XCelu, ale co ten zbytek Humanoid, tohle už jsme viděli. Mick je ale hodně sám a hodně vzadu, Finn portí. Newgdak bude ještě 5 vteřin pryč a tohle nebyl Mára moment. No, upset si jde pro kill. Chtěli vidět, upset to netka trade, Patrik nemá dost životů. Newgdak může začít portit až teď, tohle ale vychází dobře pro Fnatic. Co Newgdak s paranojou a teleportem dozad. Patrik je pořád naživo a Patrik by měl mít ten Guardian Angel. Newgdak skáče dopředu, Patrik začíná čistit fight, upset padá. Double kill, bere Patrik, Razorka a Hillisink nemají životy, fantasticky Finn. Ještě zastunuje Razorka a Hilly bez životů. Tohle je další kill pro Patrika a nebo Fina. Oba si odejdou s jedním killem, inhibitory jsou open. A tohle by mělo stačit. XL, so clean, XL nachytávají Fnatic a jdou si pomalu pro otevření báze svých souperů. Jdou si pro dva inhibitory, možná, pokud tak ne, nakonec ne, protože Patrik nemá životy, dobře, to dává větší smysl. Tohle je velký vítězství ve fightu, který teda bylo fantasticky zahráno, i přesto, že nevypadalo vůbec dobře. Po tomhle odchytu na Máru teda, protože se to začalo překlánět, uvidíme to ještě jednou. Mára dostává odchyt ceno, Patrik to tady skvěle vykouzel, ale po tom už to začalo být trošku dicey, umírá tady Mickey. Markun taky ve špatné pozici, Nocturne ještě nebyl a až teďka hned zapíná paranu, hned portí. Do toho fightu Finn se připoje z boku, ty healthbary jsou low, ale tady tohle, jak tam Newgdak nalítl, jak Patrik frýtl, jak přečte tenhle flash, to už je všechno jenom magie a krása, kterou tady XL přinesli. A teďka si zaslouženě odnáší Barona na šura, ten golice zvyšuje poměrně o důležitý množství a Fnatic možná si budou moci odnést tu soulu, ale XL vypadá, že chtějí kontestit. Finn je nemá svoje flashe, tady tohle otvírá upset. To je celý. Běží dopředu. Cel našli disengage. To je celý. Paranoia použitá. Ten bude mít hodně těžký se dostat do toho teamfightu. Ultimátky jsou tři pryč ze strany XL. Dvě pouze ze strany Fnatic. Upset už rozjíždí. Tohle draka, Newgdak běží midem. Tohle by mohlo být OK pro XL, prostě rozběhnout midlem a vzít si dva inhibitory vyměnou za tohle jednoho draka, protože jo, je to Sula, ale je to ta Cloud Sula. Bavili jsme se o ní, že asi se v pohodě. Na ty gny jsou úplně spokojní, ale víceméně pouze pro něj, pro Humanoida, zbytek takový trošku, nebo víc, jsou to dobrý bonusy vždycky, ale
whatever, tak kdyby byla jiná slova, tak to bude úplně jiný příběh. Pixel, teď asi půjdou reset, rotace do bot lane. Pokud jsou zisk té dvojky, ten inhibitor na bot lane a poté asi z rotací do top side. Zisk třetího inhibitoru. Je to pomalejší od týmu XL, ale oni tady opravdu mohli hrát na ten čas. Vedou o 7000, z toho 3700. Má pro sebe Patrik, za mě jednoznačný MVP tohoto zápasu. Finn taky vytáhl fantastickou sérii. Finn se mi hrozně líbí, protože o Patrikovi víme, že je beast už několik sezon a je to ten build around player, který ho si XL keepují a snaží se vždycky udělat maximum, aby on měl dobrou sezonu a aby jeho tým hrál kolem něho. Ale Finn, jako jo, samozřejmě s příchodem do Excelu po jeho angažmá v CLG se zlepšil, ale nebyl to úplně zářný výkon. Tady je to hodně pěkný. Tady ta ale série mu vyšla na jedničku. Vlastně ostatní hráči, o kterých by se dalo pochybovat, jeden z nich byl Mickey, který taky třeba ten závěr sezóny vůbec nezvládl. To bylo trošku pochybný. Upset dostával ultimátku a Markun takhle traduje teda jeden za jedno, co jsou ultimátek s Upsetem, aby zpomalil. Jakýkoliv damage to tady Upset mohl dávat. To znamená, že Excel teďka můžou pokračovat směrem k té věži. Těch soupeřů Mára může možná něco hledat, taky že hledá, ale tam rychle. Ten Tiglík od Mikyho. Midem. Půjde pro tu druhou Dendry inhibitor. On může takhle mlátit inhibitor, zatímco jak se ho budou pushovat přes ten botlane. Do toho se tam valí minioni přes midlane. Fnatic si najednou musí rozmýšlet, co vlastně budou chtít dělat. Nemají tu velkou ultimátku. A před tý na své straně nemá, takže ten damage, který dokáže Marksman vyprodukovat, je tímhle značně omezený. Pořád je to ale hodně close. Pořád XL nemají vyhráno, i když mají lepší pozici. Teď paranoia použitá od humanoida. Markun by měl zemřít. Markun je opravdu bez životu. Mickey musí ultit sebe. Nudak je daleko a Patrik najednou uprostřed teamfightu. Ještě slicing master od Fina. Otáčí situaci a pse tohle, ale čistí Fnatic si jdou pro vítězný teamfight. A všichni hráči z Fnatic ty Hellbary ještě mají. To tak, tohle je velký vítězství od Fnatic, takže ještě nějaká známka života v nich přece jenom je. Našli asi trošku overextend, co si budeme tady od týmu Excel. Marku neměl životy a byl smazaný hned na začátku. Ale i tak, tohle je, něco to jsme potřebovali, humanoid tohle úplně jasně plánoval. Je vidět, že ten cooldown na levelu 16 na jeho ultimáce už je opravdu malý, takže byl schopný protočit do ultimátky v krátkém času úseku. Potom je to opravdu nohy na ramena. Nocturne na straně Excelu nemá svou ultimátku, takže nedokáže otočit ten fight na svoji stranu. A teďka to je velká prohra, protože Patrik přišel o flag. Přišel o Guardian Angel. Ten mu bude chybět. Fnatic navíc hromadu goldů a jo, jsou tady fanoušci očividně a i Fnaticu. A ještě můžou doufat to otočení téhle hry. Je to tak, Elder Drake za 2,5 minuty. Teď bych řekl, že se ta hra, pokud ty ultimátky nepřijdou, tak se správně. Prodal Guardian Angela, jo, aby postavil Bladister, přestože nemá plný item. On už měl BF-ko, takže podle mě no koupil dvě kontrolky a za chvíli bude mít stejně ten celý item. Což... jo. Akorát on by neměl na ten celý item, takže tohle je takový jako rozhodnutí. On neměl na ten celý item, takže jo, nemá na ten další item, right? Nebo teďka prodal to GAčko a měl BF-ko, takže on bude mít u sebe třeba 2,5 tisíce. Teďka. Jo. Dobře. A to GAčko by ho blokovalo na ten chvilkový spike. Mm-hmm. Podle mě na další reset Patrik možná dostaví ten item, uvidíme. Nudak možná bude odchycený. Bude. Se to ale daleko. Nudak zasne, Napřed by se ale neměl dostat. Ale tady ne, jsou... Tady Nudak jenom kupuje čas. Jo. Snaží se utíkat, ale je to jenom otázkou času, to už teďka víme, že tohle Nudak nebude schopný přežít. Taky že ne. Umírá, ten kill si odnese, nejspíš upset, ano, a teď mu to takhle přenechají. Excel na tomhle inhibitoru jsou pozdě, musí si dávat pozor, upset nepoužil vůbec nic, může tam mít svoji ultimátu. Získaný. Ale Mickey zaplatí ještě rootem, Mikaels, sice použitej, ale dobrá Glacial Prison. Tady Fnatic klidně můžou ale zvítězit, Finn to ještě otáčí se svojí ultimátkou, Patrik upset má poškození, upset. Tady chybí Patrik, čistý fight, ale na druhé straně je to i upset. Finn ještě utíká 2-2. Ale Finn by neměl utít, yes. Nakonec je to Yumi, která dočasuje kill, Markun přežívá. Tohle znovu 4v5 teda. Triff na těch takhle vítězí. A i přesto, že to chvíli vypadalo,
docela dobře, protože Patrik frýtoval, tak to nedopadlo. A tak můžou zkusit teďka Barona Nashora, ten se právě v tuhle chvíli spadnul s upsetem a humanoidem, předpokládám, že to bude trošku pomalejší, ale že to eventuálně vyjde. Takže Patrik získají první jeho Barona téhle hry. Klíčový bude Elder za 25 vteřin. Nesmí se nechat odchytit hlavně Marku. Baron tady padne. Fnatic, který získávají powerplay. Velmi dlouhá hra, upset je bez životu, ale tam není vize, tam není vize. Kam bude skákat Nukedak, je to do humanoida, okay. Ale Markun už umřel, tohle vypadá dobře. Fnatic jsou zpátky, Fnatic jsou na koni. Teď můžou jít i pro Elder Drakea, protože tady se XL nedomluvili. Jo. A hodně zvláštní snužka chyb přichází od XLu. Fen může někam portit. A teď otázka je, jestli na toho Drakea, nebo klidně na té topside. Humanoid má teleport, takže ten může bránit svoji bázi. Absolutně veselé, nemá žádný problém. Zatímco zbytek jeho týmu začíná Drakea, Markun má 20 vteřin do toho, než se respawne. Je strašně moc. To by mělo být dostek na to, aby Fnatic získal ten objektiv. Excel opravdu minimum té vize, teď už i Humanoid. Bude portit směrem k tomuhle teleportu. To je za mě vítězná pozice, pro tým Fnatic Patrik, ještě se proletí Elder Drake. Nakonec získaný Finn to zkusí topem, ale kde je Mickey? Upset si tady připíše, možná i double kill, a je to tak. Je to tak. A tohle už by mělo stačit. Fnatic! S těmi detimery by měli v tuhle chvíli srovnávat sérii na 2-1. První vítězství pro tým Fnatic. Bylo to shaky, ale Fnatic to zvládnou. Tam je strašně moc času. Je tam sice hodně struktur, protože Fnatic do téhle chvíle toho moc nevzali, ale budou asi schopni minimálně otevřít bazy. Samozřejmě teďka poslední pár teamfightů šlo pro jejich stranu, máš takže klidně to může být Eldra? Finish. Barona nemá. Jo, Barona nemá. Že Barona ne, nezíská. Získal toho Eldraka. Aha, upset. Já ještě jednu otočku. Markuna by klidně mohl zabít, přes ten Elder buff Markun odskakuje, ale jo, tohle už je hodně nepříjemný týči, přestože má 4 itemy. A teďka se Patrikovi vrací ten nákup, protože, nebo ten prodej Guardian Edge, protože on tam zahodil docela hodně peněz. Myslel si, že ty Vardy jsou důležitější, ale hlavně, že ten Spike na ten Bladister, tím, že on neměl ty peníze, ty jsi mě hrozně zmátl. Protože to, co jsi řekl, nedávalo smysl. Ale on měl BFko a GAčko. Ne, on měl GAčko a BFko, že prodal GAčko a GAčko není tak drahý. A on ho musel prodat, aby koupil ten Bladister, jak by to nedávalo smysl. A hrozně mě to zmátlo, ale už to chápu. Bohužel teďka Patrikovi ty peníze nikdo nedá. A ten Godly, co tam reálně je, tedy může trošku být neúplně říkající pravdu. No a goal difference v téhle hře. Po tom, co Excel měli v jednu chvíli výhodu 7000, tak se překlání na stranu v týmu Fnatic. Je to tak, upset 11-3, to je ta adaptace na Twitche. A za mě pořád jsou tam možnosti Paranoia a Slicing Wildstorm. Jo. Jak vyhrát tu hru? Finn bude potřebovat flash. Svěr. Je to tak. Když se bavíme o té Slicing Maelstrom, tam je to jasný. A ideálně nějaký flank na Upseta, protože dokud Upset bude ten, co tě bude vybíhat, dokud on bude ten, co bude nebezpečný, tak asi těch možností nemáš úplně mnoho. Upset teďka nemá flash a nemá klet. To bude jenom ta tier 2 s Eldrem, right? Nebo možná i ta inhibitorová věž, ale potom vyprší Elder Drake 5 vteřin. Drak teďka bude vyprchávat, uvidíme, co bude. Vidíme Excel hledat, je tam flank, Eldre je tam pryč. Flank od Eldre Fina. Eldre je pryč, Upset dostává Finn musí prison. Jít. Všichni skáčou na Upset a tady je ta Upset je minus, Lesson. Ale magie. Je tady ještě Guardian Angel, Humanoid na druhé straně, kupuje strašně moc času. Mára tady koupil čas, aby se Upset stihl respawnout. A Guardian Angel, teď možná Fnaticu zachraňuje hru. 100%. Nukedak by tohle neměl zvládnout a Fnatic by měl jít pro finish. Tam budou dlouhý detimery. No, Nukedak zatím teda přežívá. Ale padne. Zbytek fightu nedopadl pro Fnatic, ale to už je jedno. Stejně, získali tyhle dva killy, jak říkáš, tohle by klidně mohl tam být pokus minuta. O end. Ale není. Hra nám bude pokračovat dál. XL nakonec asi úspěšně, protože ubránili svoji bázi. OK, takže Upset nemá Guardian Angel, ten teďka prodává, ale bude mít kupuje. Flash DLDR, a nebude ho mít Finn. Ale bude přesně takhle. Mít svůj flash na ten další fight tady. Se nepovedlo úplně navázat navíc, jak se Upset tady oddělil od svého týmu.
tak Finn dával ten damage víceméně jenom do něj, minimálně z začátku, potom se tam připojili ti dva tanci. Mara koupil hrozně moc času, tahle hra je šílená, ale vypadá, že se nakonec naklání na stranu týmu. Na ty, kteří se teďka snaží nahánět Mikyho, ten se stihl včas vrátit, tak bude mít zpátky svůj život. Za 10 vteřin. A před tam ještě je okýnko, že jo, Patrik nemá svůj flash. No, Patrik asi možná doběhne pro to své GAčku, je to tak. Ale druhý inhibitor, získaný pro Fnatic. A tohle je velký. Teďka už hledáš ten jeden fight, jak říkal, bez flashe od Fina, je to výrazně těžší. Upset bude dál. Nukedak je bez životu i Patrik, Upset! A to nebude stačit na kily. Tohle vypadalo nebezpečně, nebezpečný to bylo, ale nestačí to na to, aby tady získal před ty potřebný killy. Na to by mohl přijít konec hry, takže ještě s nějaký ten fightček dáme. Minuta 20 do dalšího Eldra. Šíleně dlouhá hra. Tahle série neměla úplně rychlovky. Včera jsme mohli mít třeba dva stompy. Tohle je ale opravdu nahoru a dolů. 4300 goldů v jungli, by the way. To je šílený. Největší rozdíl je prostě na té popy. Jo. Markun sedí na 2,5 itemech docela dlouho, tím co Razork se blíží v full buildu. Samozřejmě není úplně to nejklíčovější, ale... A přece si došel zpátky pro Guardian Angel, rozmyslel si to potom a pustil tam zpátky ten botrek, OK. Já jsem se chtěl pojít, jaký je ten timer, OK, tak nic, to ještě ne, to ještě ne. Ale 30 vteřin do dalšího Elder Drakea. A Fnatic by měli mít absolutně superiorní pozici, tohle je ten poslední fight. Tohle je hodně brzo, Mikey je v problémech, Finn portí dozad, Upset je ale taky daleko, Upset se může připojit do fightu a začít to celý čistit. Upset, Patrik vyhrává! Upset napadá, Patrik je silnější, Patrik bude mít taky Patrik stále žije. A Paťa má GAčko XL! Berou dva killy, rozpadá se jim báze, ale jak se XL teď rozhodnou? Je jedno. Jak se XL teď rozhodnou? Půjdu vin? Ty kerička jsou po smrti. Nebo ne? Nebo ne? Tohle nebude konec. Jak má TP. Tam chybí kerička, Razork dostává slow. Já nevím, Razork by mohl padnout. Razork by měl umřít. Tam bude i Elder Drake. Co ten teleport od Nukedaka? Kolik tam je 40 vteřin do Humanoida. To je strašně moc, to je strašně moc. Jo, Steepy, tohle by měl být konec, jak se půjdou pro ten finish. Životy. Wunder bude mít ultimátku. Co Patrik, tohle bude close. Vidím, Markun jde taky do báze. Ty Markun jde base, tohle je šílený. Tohle je šílený. Nakonec se spolivká. Patrika! Wunder nachází velký účko. Tohle je chyba na druhé straně, navíc Mickey tohle bude stát život tady Nukedaka, Mikyho. Nukedak taky zemře. A co teď? Tohle je Elder Drake pro Fnatic. Tohle je konec pro Fnatic. Protože tohle jsou tři hráči mrtví. Patrik, Mikey, 40 vteřin, Nukedak dokonce 60. Tohle by bez pochyby měl být finish. Jo. Tady přichází ty první teleporty. Tohle je konec. Tam měli XL asi pro Eldra? Měli, máš pravdu. Oni nevěděli vlastně sami, co chtějí udělat. Udělali takovej kočko pes a ani jedno jim nevyšlo. Humanoid ale dělá chybu. Nemá stovočky na tobě přežil, to ale tady je Razork, je tohle konec, i přesto, že tady není Upset, na ty, kdo čistí a půjdou si pro ten finish s tou další vlnou a hlavně s Twitchem, hlavně se svým Marksmanem, který už je tady, ničí ty struktury. A tohle bude srovnávání série, na ty budou snižovat na 1-2 a Excel. Skoro to vypadalo, že už to mají, nakonec tohle bude stejně ty Fnatic. Hodně close, hodně nevypovídající hra, protože tohle byla horská dráha. Vidíme, že adaptace a Upset dokáže dotáhnout svůj tým vítězství, ale tohle nebyla pěkná hra od Fnatic. Tohle mohlo být úplně v pohodě 3-0 a XL si poprvé můžou vybírat stranu, ví na co se přibližně adaptovat, ale tohle... Je to ta změna, kterou jsme chtěli vidět, protože Fnatic nejsou schopni hrát tu early game dostatečně na to, aby získali výhodu, která bude znamenat něco víc. Takže šli pro ten late game, udělali přesně to, co jsme jim navrhovali, vzali Yumi a počkali si na to, co pěkný jejich soupeř, potom si vzali toho druhého Marksmana. A i přesto, že to nevypadalo dobře, tak nakonec tam ten scaling došel a Fnatic ukázali tu sílu těchto piků. A jak se úplně neměli potom v té finální části svojí ten plán na to, jak vyhrát. A Fnatic tedy srovnávají, jak říkáš, nejde to úplně světoborný. Nebylo to úplně clean,
Byla taková ta late game doufačka. A teďka ale se Excel stejně musí trošku přemýšlet a adaptovat na to, co se tady stalo. Mě nenatknul tolik ten Nocturne s tím Kennenem v té kombinaci, jakou já jsem asi očekával. Mm-hmm. Nicméně XL pořád mají dva pokusy, mají pořád match point a tahle Riot Fnatic byla fakt šiky. My si po téhle brutální řežbě dáme krátkou pauzu a za chvíli tady budeme s hrou číslo 4.